Dobrý den. Vítám vás u pořadu Co na to vaše zdraví. Dnes se zaměříme na zdravotní výzvy, které přináší léto. Na dětské úrazy a pohlavní choroby. Jak předcházet dětským úrazům a co nesmí chybět v prázdninové lékárničce? Tonoucí se dítě, co dělat po příjezdu záchranky a jak správně resuscitovat? Syfilis na vzestupu, proč se Češi přestali bát pohlavních chorob? Desítky tisíc dětí musí být každé léto ošetřeny kvůli úrazům. Nejčastěji mají zraněné zápěstí, ruku, kotník anebo hlavu. Úrazy jsou jednou z hlavních příčin dětské úmrtnosti a přitom jim lze často snadno předcházet. O tom, co dětem v létě hrozí a především jak tomu zabránit, dnes budu povídat s paní doktorkou Michalou Knězkovou. Dobrý den. Dobrý den, já vás tady vítám. Paní doktorko, vy jste maminkou 4 dětí, jste lékařka a jste také zakladatelka online kurzu první pomoci. Ten už zhlédlo více než 4000 rodičů. Můžete mi říct, jaké byly vaše vlastně ambice nebo co, s čím jste chtěla zvýšit osvětu právě v tomhletom tématu? Měla jste nějakou vlastní zkušenost s akutním ošetřením třeba nějakého dítěte, které potřebovalo první pomoc? Naštěstí ne a vlastně celé to začalo. Já se hodně věnuji především prevenci a snažím se, a myslím, že více jak polovina mých kurzů, kterým prošlo už přes 40 tisíc lidí dokonce, se věnuje prevenci, aby jsme byli rychlejší než neštěstí. A samozřejmě to do toho jde té fáze, když už se to nepovede, tak co máme v takovou chvíli dělat? My se dneska chceme věnovat hlavně těm rizikům, které hrozí našim dětem v létě. A mohli bychom začít hned lékárničkou. Co by v ní nemělo chybět, tak abychom byli opravdu dobře připraveni na to letní období, respektive na prázdniny. Já bych ráda zmínila, že nikdy nepředejdeme s dětmi všem úrazům a je dobré uvědomit si, že ty úrazy budou. A ve chvíli, kdy vím, že prostě ty úrazy být můžou, tak je potřeba se vybavit. Jednak vědomostně, abych věděla, co dělat a uměla třeba rozlišit závažnost té situace. A jednak pak teda materiálně, to je ta lékárnička. Já se snažím všem rodičům fakt vysvětlovat, že ve chvíli, kdy už děti vyndávají ven z kočárku, tak je čas dát prostě tu lékárničku pod kočárek nebo jí mít přebalovací tašce a vozit jí fakt i na hřiště, na piknik na jeden den. Stačí malá kosmetická taštička, do které si dáte v podstatě 5 věcí. Základem jsou určitě krycí nějaké materiály, určitě náplasti. Náplasti ideální jsou ty čtvercové nebo obdélníkové, já jim říkám kloubní, protože děti si nám nejčastěji odřou brady, lokty, kolena, takže ne takové ty klasické jenom proužky. Alfa omega lékárničky je, aby ta náplast na sobě měla krtka dinosaura nebo kytku, protože krtek vyléčí otevřené zlomeniny, mimochodem jako děti si to myslí. Takže určitě dětské náplasti. Druhý bod je dezinfekce. Dneska už máme dezinfekce, které při styku s pokožkou nepálí. Takže určitě bych volila nějakou z těch forem. Po dezinfekci antihistaminika. To jsou vlastně látky, které nám dítě sklidňují tu reakci, ne ve smyslu odvaru z makovic, ale tu případnou alergii a ty mít dvoje. Jedny ve formě kapiček, tady pokud se bavíme o malých dětech třeba do 5 let, jsou to kapičky jako Zyrtec, Zodak, Fenistil a to je na celkové reakci, když dítě na dovolené něco sní, něco ho poštípe, sedne si do hnízda, nemá jedno žihadlo, ale má jich 15. Tak vlastně podat tyhle ty celková antihistaminika, která se dávají na základě váhy dítěte, takže vědět, kolik dítě orientačně na kilogramy váží. Potom další čtvrtý bod jsou antihistaminika, které už se teda potírají na tělo. Nejznámější je třeba fenistyl gel, tak mít něco takového na ty tragédie, kdy dítě spadne do kopřiv, je poštípáno od hmyzu. A poslední pátý bod je cokoliv, čím umí rodiče vyndat klíště. Někdo vyndává pinzetou, někdo takovým tím uchošťourkem, batovým tamponem na tyčce, takže klíšťata se vyndávají hned na místě, když si všimnu, že ho dítě má a ne je, on má klíště, musíme ho po koupání vyndat. Tohle je podle mě základních 5 věcí. Je fajn samozřejmě mít rukavice, mít nějaký hydrofilní gel, ale tohle, čím víc věcí říkáte, tím méně lidí to splní. A těhle z těch 5 věcí je podle mě jako bazální základ, co mít. Dneska už asi nikdo nepochybuje o tom, že ty ochranné pomůcky jsou velmi prospěšné, například při sportování dětí, když jedou na kole, na odrážedle nebo na kolečkových bruslích. Hovoříme o helmě, o chráničích na kolena nebo na lokty. Povězte nám, jak takové ochranné pomůcky správně vybrat a jak je také správně nasadit, tak aby byly opravdu funkční. Já jsem moc ráda, že tohle téma zmiňujete. Je strašně podceňované a kdo to poslouchá dneska, dívá se, zkuste schválně zítra na procházce se podívat v parku, kolik lidí uvidíte, které na něčem
jedou, ale tu pokrývku hlavně ve smyslu helmy, ochrany nemají. Není důvod, proč by neměl mít ani dospělý. Určitě základní pravidlo je, pokud jedu, mám na hlavě helmu. Ať je to obyčejná koloběžka, ať jsou to brusle, odstrkovadlo, odrážedlo. Je to strašně často banalizované, ale my máme k dispozici i video, které si pustíme dokonce. Tuším, jsou dvě, kde uvidíte čtyřleté děti. Jedno z toho je moje dcera, která jela, je to dítě, které je na odrážedle zkušené. A každý sám uvidí z tohohle toho videa, že opravdu to dítě je schopné vytvořit takovou rychlost, že můžete posoudit, že opravdu, kdyby tu helmu na hlavě nemělo, tak to dopadne naprosto fatálně. Takže doporučuji všem helmu určitě vybrat důkladně, určitě ji zkoušet. Helma by neměla plavat. Tady vidíte dceru, ten přechod je uzavřený, takže nebojte, nejede do silnice, ale sami vidíte, jak je to nárast. Měla helmu tady druhá holčička, také čtyřleté děvčátko. A sami si zvažte, kdyby to dítě teďka nemělo tu helmičku na hlavě, jak by dopadlo. Skončilo to opravdu v obou případech jenom teda pláčem dítěte z úleku, poškrábanou helmou, kterou bylo samozřejmě nutno vyměnit. Ale kdyby jsme neměli helmu u takového dítěte a bylo to v obě dvě děti od strkovadla, která vlastně ještě nemají ani šlapky v rámci jako toho šlapacího kola. Takže doporučuji to, apeluju a pozor na elektrokoloběžky, výběr helmy, záleží na to, na co ji chcete používat. Pozor na to, vždycky si představte, na čem vaše dítě jezdí. Pokud je to kolo nebo odrážedlo, většinou ten pád jde dopředu. To znamená, fakt má význam helma, která má kšil, která končí nad tím obočím, aby opravdu to nebyla helmička, která je nasazená jak jarmulka na hlavě. Naopak, pokud mám dítě, které jezdí na skateboardu nebo na bruslích, tak ten pád je většinou tak, že to dítě vlastně dostává do zadní části lebky ten úder. A pak je potřeba vybrat ten skateový typ helmy. To určitě poradí i v obchodech. Tak já moc děkuji za komentář k těm videím. Zeptám se k takovému evergreenu těch dětských úrazů, a to jsou trampolíny. Jak zajistit trampolínu, aby se naše dítě nezranilo, a s jakými nejčastějšími úrazy se setkáváte právě při pohybu dítěte na trampolíně? Já nechci znít strašně jako hystericky a rozhodně nechci zakazovat dětem pohyb. Je strašně dobře, že děti neprosedí léto u tabletů, ale trampolíny jsou opravdu napříč republikou traumatologii poměrně jako demonizované téma. Já s tím tak trochu souhlasím, protože ve většině případů nejsou užívány správně. Dítě by mělo na trampolíně skákat samo, to je první základní pravidlo, což se neděje, protože většinou trampolíny bývají na těch místech, kde jsou restaurace. Rodiče si to pořídí na zahradu, když mají víc dětí, tak se tam děti zavřou a ono to působí jako vlastně, že si pohrajou všichni naraz. Na to strašně pozor, jakmile na trampolíně více dětí, opravdu vzniká, k obrovským úrazům dochází, jsou to většinou opravdu zlomeniny. U dětí je problém to, že ve chvíli, kdy se dojde vlastně ke zlomenině a ta zlomenina proběhne v místě růstové chrupavky, tak s tím jsou spojené další opravdu jako dlouhé léčebné metody, kdy opravdu se naruší růst té kosti a spousta rodičů vlastně nevidí za ten roh, kam až to může vést, a ta léčba je opravdu vošklivá. Takže děti by měly skákat teda po jednom, pokud už tam pustíme třeba sourozence dva, vždycky, ale základně, že by měly mít teda zhruba stejnou hmotnost, měly by to být stejně velké děti. Měly by se ideálně střídat a vždycky, jakmile tam víc dětí, musí být dohled. Druhé základní pravidlo, děti by neměly vlastně dělat, a my bychom jako rodiče neměli motivovat k takovým výkonům na trampolíně, na který prostě adekvátně nemají nárok. Pokud vím, že mé dítě prostě nedávno se naučilo scházet schody, tak nějaký kousky a salta patří do rukou toho trenéra nebo odborníka. A k létu a k teplu patří také pití sladkých limonád. Doporučujete tedy, aby rodiče dávali dětem sladké nápoje, nebo co by vlastně měli děti v létě pít? Nejenom v létě, já jsem za, a vidí to všichni, co sledují moje sociální sítě, za to, aby děti pily prostě vodu. Děti by měly pít vodu, velké množství vody. Většina dětí nedokáže upít tolik množství vody, takže opatrně v létě. A co bych ráda skočila do druhého extrému, co by děti určitě neměly pít, a ráda bych, aby to tady v tom pořadu zaznělo, to jsou nealkoholická piva. A myslím, že dítětem je i dítě, kterému je 16-17 let. Jednak je první fakt, že učit děti pít pivo je strašně špatně, protože normalizovat to, že učíme dítě pít pivo, vede opravdu k tomu, že ty děti budou brát jako normu, že už mi je 18 a já už si teď nemusím dát to limonádový pivo, já už si dám to pořádný. Tak vlastně normalizujeme pití alkoholu, což je v zásadě naprosto špatně. A druhá věc je, co si spousta lidí neuvědomuje. A vím, že spousta lidí díky třeba například reelu, který jsem měla na Instagramu, si uvědomilo až z té etikety, že i nealkoholické pivo obsahuje zbytkový alkohol. A třeba pokud jste viděli teďka ty videa dětí na odrážedlech, tak to jsou čtyřleté děti. V průměru čtyřleté dítě má kolem 20 kil. Pokud takové dítě vypije půl litru nealkoholického piva, které rodiče vnímají jako limonádu, tak už má měřitelnou hladinu alkoholu v krvi. To znamená, už má sníženou reakci, už má snížený rychlosti těch postřehů a může ho to opravdu významně ovlivnit. Paní doktorko, já vám zatím moc děkuji a my teď pojďme k vodě. 8 minut.
tolik v průměru uplyne, než po zavolání na tísňovou linku dorazí záchranka. Ve chvíli, kdy rodič nebo jiná osoba vytáhne topící se dítě z vody, je těchto 8 minut pouze na něm. V následující reportáži vám náš reportér Matyáš Bubeník ukáže, co v tomto čase dělat a jak zvýšit šanci, že všechno dopadne dobře. Pokud vidíte tonoucího člověka, dbejte nejprve na vlastní bezpečí, a to bez ohledu na to, jestli jde o dítě nebo o dospělého. Můžete využít například takovéto plovoucí zařízení nebo kusy dřeva. Pokud se člověk nehýbe, pak ho můžete bezpečně a opatrně dostat z vody ven. Tak je potřeba ověřit jeho stav vědomí a zejména to, jestli dýchá. Tak se k němu skloníme, dáme svou tvář k jeho ústům a nosu, tím pádem slyšíme, jestli dýchá. Ve chvíli, kdy jsme na vážkách, jestli dýchá nebo ne, bereme to jako, že nedýchá. A následně pokračujeme v dalších věcech. Tak je potřeba před samotným stlačováním hrudníků tu resuscitaci zahájit 5 úvodními vdechy. Těch 5 úvodních dechů děláme vlastně v té samé pozici, jak jsme kontrolovali to dýchání, to znamená, klekneme si vedle něj, zakloníme mu hlavu, s tím rozdílem, že mu ucpeme nosní dírky, otevřeme mu mírně pusinku a vy se k němu skloníte, obemknete svou pusou jeho pusu a dáte do něj jeden normální výdech až do chvíle, kdy se zvedne hrudník. A ve chvíli, kdy máte těch 5 vdechů za sebou, tak zahajujete stlačování hrudníku. A kompletně ho odhalíme, tak aby jsme dobře vyhledali to místo, kde budeme stlačovat. Ideálně je najít si hrudní kost, která nám začíná tady od klíčních kostí až po oblast tady, jak začíná žaludek. A ta spodní polovina hrudní kosti je přesně to místo, kde my přiložíme tu svoji hranu té dlaně a následně začneme stlačovat. Používám 2 ruce nebo 1 ruku? Jak se to odlišuje? U dětí používáme primárně 1 ruku, nicméně ve chvíli, kdyby to dítě už bylo odrostlejší a naopak vaše váhová kategorie by byla nižší, tudíž vlastně tou jednou rukou by se vám to dělalo nekomfortně a dělal byste to neefektivně, nekvalitně, tak je možný si klasicky jako u dospělého proplést prsty a dělat to oběma rukama. Vlastně ten poměr je 30 stlačení ku 2 vdechům a tohle to pořád děláme dokola. Teď. Jo, je to relativně rychlá frekvence a je to ideální frekvence pro to, aby se to srdíčko napustilo tou krví a aby byste vytvořil následně dostatečný tlak v tom krevním oběhu, abyste prokrvil a následně vlastně okysličil mozek. Jak poznám, že už mám přestat? Přestat můžete v několika případech. Ve chvíli, kdy vám ten resuscitovaný dá jasně najevo, že se mu to nelíbí, začne se nějakým způsobem bránit, ošívat sebou a podobně. Mám, přiznám se, trošku problém udržet ten rytmus v hlavě. Vím, že se říká, že různé písničky pomáhají, ale nepřijde mi, že na to bych se mohl úplně 100% spolehnout, na ten rytmus. Je nějaký způsob, jak si to ulehčit, nebo je nějaký způsob, jak si být jistý? Nejideálnější věc je mít staženou aplikaci Záchranka, která je zcela zdarma a mobilu vás nějak neobtěžuje. A v té aplikaci Záchranka máte přímo integrovaný metronom. Tak když to vyzkoušíme. Jedním z nejčastějších míst dětských tonutí jsou koupaliště. Ta už jsou dnes většinou vybavena automatizovaným externím defibrilátorem. No a my si teď společně ukážeme, jak se používá. Já tedy začnu s tím stlačováním srdce. To znamená natáhnout ruku, najít to správné místo zadní částí dlaně a asi takhle rychle. Tudíž v tuhle tu chvíli já ten defibrilátor zapnu. Odstraňte oděv z hrudníku pacienta. A on mě navádí k tomu, co mám vlastně aktuálně s tím defibrilátorem dělat. Tudíž teď mi říká, abych odlepil elektrody a nalepil je na kůži. Nicméně, ta musí být suchá tady v tuhle chvíli už? Přesně tak. Otevřeme elektrody, na kterých máme nakresleno v naprosté většině, kam je umístit. Nicméně vzhledem k tomu, že tohle je dítě a to má ten hrudník relativně malý, tak zvolíme takzvané alternativní umístění elektrod a to je umístění předozadní. A ve chvíli, kdy jsme si jistí, že se nikdo nedotýká, tak já stisnu tlačítko pro podání výboje, výboj byl podán a zahajujeme znovu resuscitaci. Pokračovat s resuscitací až do příjezdu záchranky nebo do úplného vyčerpání zachránce je v tento krizový moment váš jediný úkol. Nepřestávejte a pokud můžete, s někým se střídejte. Sanitka je na cestě a zkušený záchranář radí krok za krokem z druhé strany telefonu. Nelámejte si hlavu, zda jste skutečně zmáčkli hrudník 30krát. To opravdu nejdůležitější je konat. Utonutí je druhý nejčastější smrtelný úraz u dětí. Pojďme u něj ještě chvíli zůstat. Jak vlastně poznám, že se dítě topí?
No, bohužel většinou nepoznáte. To je největší takový mýtus. Spousta lidí má představy, že dítě cáká kolem sebe, křičí, pomoc, topím se, ale většinou to tak není. Opravdu drtivé většině, akorát se to dítě ztratí pod vodou. Proto na koupalištích, bazénech, když uvidíte i cizí dítě kolem sebe, které prostě zajalo pod vodu nebo je pod vodou, tak okamžitě vytáhnout ven. Paní doktorko, já jsem na vašem webu viděla, jak zásadní je barva plavek u první pomoci při tonutí. Řekněte mi, jakou barvu plavek bychom měli u dětí, tedy v tomto případě volit? Představte si cirkus, co nejvíc barevné, co nejvíc pestré. Nevybírejte prosím u neplavců obzvlášť barvu plavek, která je modrá, zelená, hnědá. Jsou to hezké barvy, ale pod tou vodou nejsou prakticky vidět. Tady vidíte i krásně fotografii toho, jak vypadají pod vodou různé druhy plavek, takže poprosím rodiče co nejbarevnější plavky. Tak já moc děkuji za vaše cenné odpovědi. Moc děkuji paní doktorce Michale Kněskové, že za námi do studia dorazila. Děkuji za pozvání. A my jdeme na další téma. Počty lidí nakažených pohlavní chorobou v Česku v posledních 13 letech setrvale rostou. Jedinou výjimkou je infekce HIV. U ní se statistika za uplynulé 4 roky nijak výrazně nezměnila. Karel Zítka nám teď připomene příběh AIDS, kdysi jedné z nejobávanějších nemocí, které se ale lidé přestali bát. Já to popisuji jako ránu kladivem mezi oči. Bylo to takový, že se mi zamlžil den a z toho dne si až tolik už pak jako nepamatuju. Tak popisuje Petr Den, kdy se dozvěděl o své diagnoze, že je HIV pozitivní. Tomu ale předcházela divoká minulost. Na konci 90. let měl za sebou Petr 7letý vztah s přítelkyní, pak ale zjistil, že ho přitahují osoby jiného pohlaví a rozhodl se si celých 7 let vynahradit. On si prostě potřeboval asi nějakým způsobem vynahradit těch 7 let předtím, nebo dohnat. Měl jsem pocit, že něco musím dohánět. Když pak v roce 2005 měnil lékaře, nechal si udělat testy krve na HIV. To, co se po nich dozvěděl, úplně změnilo jeho náhled na svět. Jednak jsem měl pocit, že skončil život. Připadal jsem si totálně nečistý. Nadával jsem si hrozně. Říkal jsem si, o té nemoci se přece toho ví a ty ses nechránil. O viru HIV se tenkrát mluvilo jako o nemoci narkomanů, homosexuálů a celebrit. K nakaženým nakonec patřili a patří třeba basketbalista Magic Johnson, herec Charlie Sheen nebo zpěvák Freddie Mercury. Freddy se mi líbil. A to stigma tam bylo, já jsem to prostě jako vnímal jako, ano, tak zjevně ved takový život, že to prostě chytnul. Jo. Ale vytěsnil jsem to. V Čechách víme tedy asi o 5200 pozitivních osobách. Odhadují epidemiologové asi 800 osob neví o své HIV pozitivitě. Z toho asi 60% jsou heterosexuální muži. Česko na tom přitom zdaleka není nejhůř. Stejně velký státy, jako jsou třeba Belgie, Švýcarsko, Rakousko, tak ty mají 4x vyšší čísla než my. A jinak ale nejhorší čísla v Evropě má Rusko. Tam se jenom odhaduje, kolik osob s HIV, hodně rozšířené HIV i na Ukrajině. Ti lidé, co přišli z pravidla, věděli o své HIV pozitivitě, takže oni vlastně přišli do těch HIV center pro léky, aby mohli pokračovat v léčbě. Statistiky, které ukazují, že přibližně 20% osob s odhalenou HIV infekcí nepřišlo včas. Nebylo odhaleno včas. To neznamená, že bylo odhaleno pozdě a že z nich polovina zemře, ale jejich prognóza by byla daleko lepší, kdyby byli odhaleni o několik let dříve. Lékaři v době, kdy se zjistila HIV pozitivita u Petra, měli k léčbě trochu jiný přístup než dnes. Vyčkávali proto rok a půl, než se Petrova imunita začala zhoršovat. Pak teprve nasadili léčbu. Já jsem začínal s tím, že jsem bral prášky dvakrát denně. Po nějaké době, po několika letech jsme to změnili na prášky, které se berou jednou denně, a na podzim jsem přešel na takzvanou injekční léčbu. To znamená, že jednou za 2 měsíce dostanu 2 injekce a už nemusím myslet na ty prášky. Petr má díky léčbě tak nízkou hladinu viru, že může mít podle odborníků dokonce i nechráněný sex. Ti pacienti, když jsou dlouhodobě na léčbě, která funguje, dosáhnou toho, že jsou virově nedetekovatelní, ten vir v krvi nedovede v laboratoři nikdo zjistit, je pod mezí detekce a tím je ten pacient vlastně neinfekční. Ale neumíme ten vir z těla dostat. Virus HIV je přenosný sexem, krví, kojením nebo při porodu. To ale neznamená, že matka nakažená virem HIV musí přenést
automaticky vir na své dítě. K nejčastějším mýtům týkajících se viru HIV pak patří i to, že se přenáší pouhým podáním ruky, polibkem, komářním bodnutím, nebo že vir HIV rovná se rovnou onemocnění AIDS. Z nejčerstvějšího průzkumu také vyplývá, že velká část teenagerů si myslí, že přenosu viru zabrání používáním hormonální antikoncepce. K častým omylům patří i to, když si lidé myslí, že jejich případnou HIV pozitivitu lékaři odhalí z běžného vyšetření krve. Naopak vyšetření krve musí být speciální právě na virus HIV. Ten člověk velmi dlouhou dobu, často i roky, může být nakažený, může nakazit další osoby a on sám o té své infekci nemusí vědět a i jeho, řekněme, běžné laboratorní krevní vyšetření třeba u praktického lékaře v rámci nějaké pravidelné prohlídky můžou vypadat úplně normálně. Má to určitě ještě nějaké stigma, ale už se toho tolik nebojí jako v té minulosti, bych řekla. Pokud vím, tak se to dá nějakým způsobem léčit. Běžná nemoc a v tuhle chvíli ty retrovirotika jsou tak slušné, že dá se s tím hezky jako žít. Z veřejného mínění se to trošičku vytlačilo a méně se o tom mluví. Já myslím, že to je pořád stejný. Akorát, že o tom člověk neví. Zatímco v populaci se na virus HIV tak trochu pozapomnělo, medicína přišla v posledních 7 letech s průlomovou novinkou, a to sice preventivním užívání léků, které by mohly zabránit přenosu viru HIV dopředu. Jde o takzvanou preexpoziční profilaxi, ve zkratce PrEP. Člověk, který je ohrožený nákazou HIV ve větší míře, tak může užívat tabletku denně protivirovou, to je dvojkombinace léků, která sníží riziko nákazy HIV. Rozšíření viru v těle může zabránit i medikace, která se podá do 72 hodin po rizikovém kontaktu. Jestli bych měl něco zkázat, tak se nebojme. Choďme se testovat. Člověk, který má HIV, může žít plnohodnotný život, stejně dlouhý jako kdokoliv jiný. A my se teď pojďme podívat na počty pacientů u nejčastějších pohlavních chorob v České republice. Počty nových případů za rok 2022. Nejčastější pohlavně přenosnou chorobou byla kapavka. Tou se nakazilo 1986 osob. Druhou nejčastější byly chlamydie. 1803 nových pacientů za rok 2022. Třetí nejčastější byla syfilis, 1102 nových případů. A poslední je HIV, kdy se v roce 2002 nakazilo 292 pacientů touto infekcí. A tady už vidíme, jak se vyvíjely počty nových pacientů nakažených syfilis. Vidíme, že od roku 2013 až do roku 2022 kontinuálně přibývá počet pacientů se syfilis. V těch posledních 5 letech, to znamená od roku 2017 do roku 2022, se zvýšil počet pacientů se syfilis o 40%. A podle údajů Státního zdravotního ústavu z toho vychází také jeden zajímavý fakt, že dříve nejčastějšími pacienty, kteří byli nakaženi kapavkou, byli muži mající sex s muži, tedy homosexuální pacienti. Ale v posledním roce se tato situace změnila a nejčastěji zasaženou skupinou jsou mladí heterosexuální muži a také ženy. A já už tady vítám svého druhého hosta. Je jim dermatovenerolog Filip Skokan z dermatovenerologické kliniky, z první dermatovenerologické kliniky Fakultní nemocnice u svaté Anny v Brně. Filipe, vítej. Děkuji za pozvání. My už jsme tady na tom obrázku viděli, že významně narostl počet pacientů, kteří se nakazili syfilis. V posledních 5 letech je to nárůst o 40%. Co si myslíš, že zatím stojí? Je to opravdu to, že už se málo obáváme HIV infekce a nedostatečně se chráníme například při pohlavním styku? Děkuji za otázku. Není na to úplně jednoduchá odpověď. Jde o multifaktoriální problematiku a stojí zatím mnoho faktorů, které to ovlivňují. Rád bych ještě podotknul, že nárůsty případů jsou celosvětové, nejenom v České republice. V USA je dokonce nárůst případů syfilis 80% a Světová zdravotnická organizace uvádí, že ročně je 8 milionů nově vzniklých případů. Co za nárůstem může stát? Jako jeden z hlavních faktorů může právě být snížená obava z pohlavně přenosných chorob díky testování a úspěšné léčbě. Dále také užívání PrEPu, čili preexpoziční terapii u HIV. Dále to může být také snížené výchova, edukace ve škole. Můžou to být faktory jako rezistence vůči antibiotikům, dále taky zvýšená promiskuita v populaci a také nástrahy moderní doby, jako užívání aplikací seznamovacích, jako je například Tinder nebo Grindr, kteří plno pacientů a plno uživatelů dneska užívá.
a zaznamenal si stejný trend, tedy v Brně, ve tvojí venerologické ambulanci. To znamená, že stoupá počet pacientů třeba i v tvém regionu? Je tomu tak. My datujeme data případu syfilis asi od roku 1983 na naší klinice. Ta čísla byly pouze jednotky případů asi do roku 2000 a za poslední roky 2022 jsme měli 63 případů a v roce 2023 již 120, takže ten nárůst je enormní. A i přesto, že naše společnost je dneska otevřenější vůči sexu a sexuálnímu zdraví, tak si myslím, že ta tématika pohlavních chorob je stále tabu, to znamená, hovoříme o ní šeptem. Čím si myslíš, že to je, když je to infekce jako každá jiná? Bohužel je to stále stigma v naší společnosti. Co za tím může stát? Je to stále intimní problematika. Při pohlavně přenosných chorobách dochází k přenosu díky pohlavnímu styku. A dochází také k často odhalení nevěry, což pacienty často staví do nějakých těžkých situací a pacienti mají problém o tom hovořit. Což může být jedním problémem, proč se o tom nemluví tolik například ve společnosti, nebo to nezdílí s pacienty nebo s dalšími lidmi. Dobře, syfilis je léčitelná. Můžeš nám říct, jak se léčí, ale pro koho může být tahle ta infekce smrtelná nebo velmi vážná? Určitě. Původcem syfilis je bakterie Treponema pallidum subspecies pallidum. Máme proto efektivní terapii a léčíme i antibiotiky z penicilinové řady. Máme i alternativy pro lidi, které mají alergie, takže například cefalosporiny, a pak existují i další alternativy či další modality. Pro koho může být syfilis život ohrožující, jsou pacienti, kteří můžou mít nějaký imunodeficit, například ti, kteří mají koinfekci s HIV, což není zas tak vzácný případ, nebo pacienti, kteří trpí nějakou další chorobou, můžou být mít nějaké další komorbidity, anebo pacienti podstupující imunosupresivní terapii. Dále jsou také ve zvýšeném riziku matky, které a jejich nenarozené děti. Pro nenarozené děti to potom může být i fatální problém. A ty už jsi zmínil tu bakterii, tedy Treponemu pallidum, která způsobuje syfilis. My víme, že v mikroskopu má naprosto specifický pohyb a my se teď pojďme podívat na video, jak vlastně taková bakterie v mikroskopu vypadá a jak se vlastně pohybuje. Mohl bys k nám k tomu něco říct, okomentovat to? Určitě. Tak právě tato ta bakterie, Treponema pallidum subspecies pallidum, patří do kmene Spirochetota a má tvar teda spirály a připomíná také vývrtku na víno. A má charakteristický pohyb, čili otáčivý, a také ještě schopna se lámat uprostřed svého tělíčka. A tady tato motilita nebo mobilita té bakterie je její unikátní vlastností a díky tomu je tak úspěšná ve svém šíření té nákazy samotné. Pokud mám podezření, že jsem se nakazila nějakou pohlavně přenosnou chorobou, za kým bych měla jít? Je to dermatovenerolog, je to gynekolog, urolog, nebo mám jít prvně za praktickým lékařem? Žádná z těchto odpovědí není špatná. Je v první řadě důležité navštívit lékaře a neotálet, pokud mám pocit, že mám nějaký zdravotní problém. Každý lékař by měl mít nějaké povědomí o pohlavně přenosných chorobách. Každopádně dermatovenerolog je ten, který pohlavním přenosným chorobám rozumí nejlépe a není vůbec špatná volba zavolat přímo na tohleto pracoviště v místě bydliště. Jako další možností můžou být i neziskové organizace, jako například Rozkoš bez rizika, nebo například Dům světla v Praze a další, kde provádějí testování také. A Filipe, řekni nám, jak vlastně takové testování nebo to vyšetření na pohlavní choroby probíhá, jestli je hrazené zdravotním pojištěním, a ty jsi tady přinesl část svého armamentária na vyšetřování kapavky, pokud správně vidím. Mohl by se divákům popsat, jak to konkrétně probíhá? Určitě můžu. Co se toho testování týče, když pacient navštíví lékaře nebo zavolá, tak to testování je hrazeno pojišťovnou, pokud lékař vyhodnotí, že ta indikace tam je. Pacienti mají i možnost se nechat otestovat bez dodání důvodu a můžou si ho hradit sami. Otestovat se můžou i pacienti, kteří nejsou pojištěni v České republice, a pak můžou teda testování uhradit. Testování probíhá na základě té indikace nebo na základě té choroby, kterou lékař předpokládá. My provádíme tedy stěry. Ty stěry se provádí za pomocí štětičky, kterou můžu ukázat, a provádí se stěr z místa, kde došlo tedy k pravděpodobnému přenosu té infekce. Buď z močové trubice, nebo například v okolí análního otvoru, anebo z dutiny ústní při orálním styku. Potom se ta štětička posílá teda na testování do laboratoře. Když jsme zmínili teda kapavku, my dále provádíme testování bakteriologie a kultivaci, která je
velice cenným přínosem pro testování právě zmíněných citlivostí na antibiotika. Právě u kapavky se používá ten čokoládový agar, nebo takzvaný čokoládový agar, jeho příměsí není čokoláda, je to teda druh krevního agaru a používá se převážně pro těžce kultivovatelné bakterie jako hemofily a právě Neisseria gonorrhoeae stojícím za kapavkou. A můžou se tam dát i disky s antibiotiky a my můžeme potom vidět, jestli ta bakterie je citlivá na dané antibiotikum nebo není. Já ti položím otázku, kterou velice často slýchám právě ve svojí ordinaci. Je kapavka přenosná opravdu také přes záchodové prkénko nebo přes ručník, nebo je to mýtus? Tuto otázku nebo tuto odpověď od pacientů my slýcháváme dosti často. Původce kapavky, Neisseria gonorrhoeae, je velmi citlivá bakterie vůči vnějšímu prostředí. Přenáší se výhradně pohlavním stykem, takže kontakt kůže-kůže, sliznice-sliznice, právě při pohlavním styku vaginálním, orálním či análním a nebo i kontaminovanými rukami. Je tady také ale možnost i přenosu z různých předmětů, například sexuální hračky a nebo při gonokokové faryngitidě, třeba i příborem. Co se týče záchodového prkínka, dle mého názoru to záchodové prkínko je dosti nehostinným prostředí pro právě gonokoka a tomu přenosu, ten přenos je dosti nepravděpodobný, takže asi ne. Co se ručníku týče, tak dokážu si představit, že přenosu by dojít mohlo, protože kapavka může infikovat i oko a může být gonokoková konjunktivitida. Může dojít potom k přenosu té infekce, ale musí to být bezprostředně, pokud tam je nějaký ten zánětlivý infiltrát na tom ručníku. Ale jsou to raritní případy. A my víme, že vlastně nejúčinnější ochranou pomůckou proti pohlavním chorobám je prezervativ. Existují ale i další ochranné pomůcky. Mohl by si zmínit, které a jak moc jsou účinné? Tak my můžeme ochranu proti sexuálně přenosným chorobám rozdělit do takových základních skupin. A to jsou bariérové ochranné pomůcky, potom máme očkování a postexpoziční profilaxy. Ještě máme, nebo docela velkou pomůckou může být i intimní hygiena před a po pohlavním styku. K těm bariérovým pomůckám máme teda mužský kondom a potom máme ještě femidom, ženský kondom, který se dá použít i při análním pohlavním styku. Ta ochrana není samozřejmě stoprocentní. Vždy je potřeba zkontrolovat taky vždy je taky důležité zkontrolovat datum expirace toho daného produktu, jelikož může docházet k vadám toho daného materiálu. Co se týče očkování, tak proti HPV virům nebo hepatitidě B, která jsou součástí hexavakcíny, je taky dobrou profilaxí proti sexuálně přenosným chorobám. Tak já moc děkuji, to už byla poslední odpověď tohoto dílu. Já tím moc děkuji, že jsi dorazil k nám do studia. Děkuji moc. Máme na starost celý Pardubický kraj a denně přichází 10 až 15 nových pacientů. U jakých typů nádorů je největší šance na to, že se člověk uzdraví úplně? Pokud se již objeví metastázy, tak o vyléčení nemůžeme mluvit téměř nikdy. Jak výrazně lepší jsou tam ty výsledky oproti té klasické léčbě? Před érou imunoterapie pacient s metastatickým maligním melanomem přežíval 9 měsíců. Dnes není výjimka, že třeba přežívá i několik let. Z dnešního Co na to vaše zdraví je to vše. Budu se na vás těšit zase příště a buďte zdraví.